Čau, vítám u další videa a tohle už jsem chtěl natočit nějakou dobu, protože si často objednávám nějaký jídlo. Tak mě napadlo, že dneska uděláme premiéru. Objednal jsem si totiž papání šmakocinku u Puri Puri, což jsem našel nově na Dáme jídlo tady u nás v Plzni. A právě mi to dorazilo, že dneska společně ochutnáme tohleto nový jídlo z cizí země, který jsem jakoby nikdy neviděl někde v restauraci nebo takhle, ale vím o něm, že existuje, ale nikdy jsem ho neměl. Tak jsem si řekl, že dneska to vyzkoušíme. Vzal jsem si tam dvě jídla a jeden předkrm, jednu polívku, jedno hlavní jídlo, jeden předkrm, takže se na to dneska podíváme. Přišlo to takhle krásně v této taštičce. První jídlo, který tady máme, tak je boršť, ke kterému máme smetanu. Pak tady malej předkrm, který se jmenuje pchalí a je to s fazolí. K hlavnímu jídlu máme česnekový dip a hlavní jídlo je v této takhle krabičce a to hlavní jídlo se jmenuje činkali a je to činkali masový. Uvidíte, jak to vypadá, ale je to docela zajímavý a jsem na to docela zvědavý. Ale nejdřív začneme s tím boršťem. Dohromady ten činkalí s masem stálo 150 korun, boršť stál 39 korun a ty pchalí, ten předkrm, stál 20 korun. Dohromady jsme platili 515 korun, ale je tam ještě jeden boršť a jedno to činkali, že jsme objednávali dvě. Takže jenom byste měli představu o ceně. Tak se jdem podívat na ten boršť, který malinko vytek, zabalený je to v pohodě, proti tomu nic neříkám, je to ještě teplý, což je v pohodě a teď to teda jenom rozbalím, abych to tady malinko jako nezašpinil. Jsem rád, že k tomu dali hadříky, protože to fakt dost vyteklo. Tak a tady máme samotný boršť, z kterého se ještě kouří a dáme si do něj tu smetanu, protože ta do něj patří. Smetánku odevřem. Pohodě, normální smetana. Mám to tady hodně na punk, já pak musím vymyslet nějaký spot, jestli byste teda chtěli, abych tohle točil, kde tohle budu natáčet, protože sedím u okna a nemám tady před sebou žádný stůl. K tomuhle by byl dobrý stůl a ve studiu jsem to točit nechtěl, takže jdu do toho dát smetánku, jo? Smetánku máme vevnitř, rozmícháme ji a vyzkoušíme boršť, který je plný zajímavých věcí, polívečky a tekutin. Co to říkám? Dobrou chuť, boys. Je to teda vařící, je to furt brutálně teplý, což je dobře. Dorazilo to za, já nevím, 40 minut, možná něco takového. Je to malinko kyselý, což předpokládám, že má být, ale má to pěknou chuť. Já se neumím vyjadřovat, ale je to v pohodě. Je to fakt dobrý. Myslím si, že za 39 Kč máte docela dobrou polívečku. Jako fakt je to dobrý, chutná mi to, je tam spoustu zeleniny. Je tam toho fakt hodně, nevím, jestli to vidíte, ale maso, všechno je tam. Já si naberu pořádně, to vyzkouším ze vším, ale musím foukat, protože jinak mi to vypálí všechno v puse, protože je to fakt vařící. Nemám teploměr, zase takovýhle profík nejsem, to zase kupovat nebudu. Spíš mě napadlo, že bych tohle mohl natočit, protože já si zdáme jídlo, objednávám dost. A teď tam předali strašně moc nových restaurací. A přišlo mi to, že by to mohl být jako docela zajímavý content pro někoho, kdo třeba jí u tohohle videa. Což hodně lidí uvidí. Já sám. Takže mě napadlo, že bych to mohl takhle točit. Tak si dáme pořádnou palbu. OK, moc dobrý. Já si borš nechám na potom a teď se podíváme na to hlavní jídlo, což je činkali, jestli se nepletu. Je to takový, jo, činkali. A je to v tomhletom pěkným boxíku, mají to fakt dobře zabalený, tohle cením, to je super. To balení mě hodně překvapilo a když to rozbalíme, tuhle tu skřínku, tak se to takhle odevře a máme tady tyhle boxíček s tím hlavním jídlem. A máme tady činkalí s masem a je tam 5 kusů za 135 korun. Můžete si koupit i samostatně, což je docela dobrý. Když to odevřem, tak činkalí vypadá takto. Takhle vypadá činkalí. Nevím, jestli to pořádně vidíte, ale takovýhle, jakoby skoro jak závin bych řekl, nebo něco takového. Voní to zajímavě, hodně kořeněný, myslím, že tam je vepřový a hovězí maso, plus nějaký koření a tak dále a tak dále. Tebe voní to krásně, to jak les, je to úplně jako příroda, to je super. Tak to vyzkoušíme, já nevím, jestli si to krájí nebo něco, vzal jsem si příbor. Jestli to jim špatně, jestli se to má chytit třeba do ruky tady za ten horejšek a pak to prostě rovnou kousat, nevím. Ale já jsem si k tomu vzal příbor, abych tady nedělal úplně velký bordel. A zkusím vám to nakrojit, abyste viděli, jak to vypadá zevnitř, protože mě to samotného zajímá, já jsem to nikdy neměl. Zevnitř to vypadá nějak takhle, je tam prostě maso s nějakým kořením. Už jsem si nakrojil kousíček, tak to jdu ochutnat. Tohle je takový velký kus, který úplně asi do pusy hned nedám. Ale mám to tady bez toho dipu zatím. Zatím to dáme bez toho dipu, zkusíme to takhle defaultně. Hmm?
Je to slaňoučký, docela mi to připomíná malinko Indii. Nevím proč, ale malinko mi to připomíná indický jídlo. Není to indický tohle. Mám pocit, že to je z Maďarska nebo Bulharska nebo něco jakýho. Není to od nás, ale. Ale chutná to malinko italsky. Teda. Indický. Fakt je to docela dobrý. Pak tam ještě nabízeli, je to teda hodně slaný. Pak tam ještě nabízeli se sýrem a s houbama. Ale jakoby sírový, řekl jsem si OK. Z hub bude mi chutnat třeba jedna a houby nej. Že si, když si čekáte, abych někdy udělal nějaký recenzi na nějaký houbový jídlo, tak máte smůlu, protože já houby absolutně nesnáším. Já vůbec nejak popsat tu chuť, chutná to trošku jako tortelíny, ale je to fakt hodně slaný. Je to slaný hlavně ten náliv, co je v tom, takový malej, takový malinko, jakože je tam malinko vody, nebo něčeho. A to je docela slaný, já to zkusím s tím česnekovým dipem, protože to by mohlo být fakt dobrý. A po jídlu máme ještě ten malinký předkrm, což jsem si měl, tak česneková voní hodně česnekově. Tak schválně, mám nabranej pořádný kus činkalí, pořádně to dáme do toho dipu. Tak tam toho máme hodně. A teď by to mohlo být top. Mnohem lepší. Mňam, tak s tím dipem je to výborný. OK, to jsem nečekal. Možná jedinou výtku, kterou asi vidím, je to trošičku víc slaný. A není to tak teplý jako ta polívka. Ta polívka si předpokládám, že se možná dělala poslední. Ale ta polívka není, nebo ta polívka byla fakt jako vařící oproti tomu jídlu. Tohle je taky jako malinko teplý, taky jako nedávám za vinu, protože já jsem to video nezačal točit hned, jak mi to přišlo, protože jsem ještě musel nastavit kameru. Takže v tom jsem to taky malinko ochutil, nebo ochudil. Tak, dáme si zase dipak. S tím dipem je to fakt úplně něco jiného. S tím dipem je to výborný. Pohoda. Nezjistil jsem si teda, kde přesně ta restaurace je, ale jako v Plzni, kde přesně, ale na dáme jídlo jsem to objednal, trvalo to, já nevím, 40 minut, pak mi vyjelo, že už objednávka je na cestě a asi za 3 minuty mi volali, že jsou tady, takže možná asi budou kousek. Mňam, ale to je fakt šmakocina. Mňam. Tak dáme si poslední velkou na dílku. Kouhle poslední velký kročíček si dáme. Možná to na té kameře nevypadá moc, jak to říct, jako chutně, ale je to chutný. Fakt pohodě. Já napříště vyřeším ten setup, aby to nebylo takovýhle jako mega divný, protože vy to ani pořádně nevidíte, to jídlo. Ale na zdraví, mám tam hromadu česnekovýho dipu. Fakt jako dobrý jídlo. Tak jo, teď se vrhneme na ten předkrm. A jo, máme za sebou. Je to kulička s fazolí, v který je hromada koření a tak dále. Ještě nahoře je valašský ořech, no, valašský ořech. A ten jsem si sundal, protože mám na něj alergii. Že to nebudu úplně riskovat. Ale takhle vypadá ta kulička. Voní fazolově a malinko tam cítím to koření, tak ji vyzkoušíme. Není špatná. Jako nevím, jestli úplně za 20, tam je moc úplně nechutná, je to taková mdlá chuť, taky jako skoro bez chuti, ale měli na výběr víc těchto kuliček, měli tam sírovou, měli tam ještě nějaký další, ale trošku bych to ochutil. Malinko aspoň. To není špatná, ale za 20 úplně nevím, jestli tahle kulička je worth it. To úplně jako, nezuším. Jak tu chuť popsat? Vzpomeňte si, když si vezmete třeba burrito s těma šlehanýma fazolema, tak ty šlehaný fazole chutnají trošičku stejně, ale v tom burritu jsou mnohem víc jako okořeněný, ochucený a takhle. Tady to bylo taky jako, fakt jako jenom fazole. Nic víc jsem necítil. Jsi malinko slaný fazole. To je tak všechno, jako co jsem pocítil. Víc, já si dám ještě ten boršť, protože ten je mega dobrý. Ten je fakt top. Teď už možná vystyt. Ne! Duh. Je furt vařící. Já nevím, jestli mi víc chutná ten boršť, nebo to chykalí, nebo jak se to jmenuje. Ty závity, nebo záviny. Nevím, co mi chutná víc. Ten boršť je fakt dobrý. Protože jako polívky moc nejím. Tak jsem si jako odhodlal tady do tý. Jako spousta zeleniny. A je fakt dobrá. A to polívky normálně nejím. Já jsem jako hodně vybíravý. Ale tahle je fakt dobrá. Jak bych to zhodnotil nakonec? Hele, polívka přišla vařící. Je fakt furt vařící. To hlavní jídlo moc vařící nebylo. To hlavní jídlo je výborný s dipem. I malinko slaný. Nebo malinko víc slaný podle mě. S dipem ta slanost tak jako malinko vymizí. S tím dipem je to fakt, ten dip je fakt jako hodně dobrý. Ten je v pohodě. Ten mi fakt chutná. Ten předkrm, ta fazolová kulička, nevím úplně, ty fazole, fakt jako jsem cítil fakt jenom malinko fazole, takový bdlý fazole, jako mrtvý skoro. Tu bych asi příště nezvolil, ale tyhle ty dvě jídla, ten borč a to chykalí,
jestli to říkám správně, omlouvám se, jestli to neříkám správně, Chinkali, tak to bych zvolil určitě na příště znova, protože to mi fakt chutnalo a nebylo to špatný, takže já bych celkově dal... Promiňte, že to dotáčím, nakonec takhle vybila se mi kamera, ale obaly stály 50 korun a dovoz 39 korun, což je podle mě v pohodě, měli jsme 5 jídel, takže za jedno balení 10 korun obal, nevím proč u té kuličky, bylo taky 10 korun obal, jako OK, byla taky v takovým plastovým malinkým tom, ale OK. Takže 10, 50 korun dohromady za obaly a 39 korun doprava, což je tady skoro všude, takže... V pohodě. Za mě v klidu, hele, dal bych 8 z 10. Fakt mi to jako chutnalo, nebylo to špatný. A napište mi do komentářů, co byste chtěli vidět na příště. Samozřejmě bydlím v Plzni, takže můžu si objednávat jenom z Plzně, ale mě tohle baví. Já bych tohle rád točil dál, protože je to fakt super. A baví mě jídlo. Baví mě objednávat na dáme jídlo a testovat, takže klidně to můžu točit dál. Je to pouze na vás, jak se vám to bude líbit, jaký budou komentáře a takhle. OK, takže my se uvidíme příště. Díky za jídlo, ještě jednou restauraci Puri Puri, která je tady v Plzni. Určitě vyzkoušejte, myslím si, že by vám to mohl chutnat. Je to fakt zajímavé jídlo, ale je dobrý. Chutná mi. Takže my se uvidíme příště. Zatím čego, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video a nezapomeňte čeknout G2, kde si můžete koupit velmi levnou elektroniku za velmi levný peníze. Takže zatím naschle.